Dámy a pánové, naším dalším hostem je Bára Šporclová-Kodetová. Já vás tady osvobodím. Bára Kodetová, herečka, která teďko ovšem uvažuje o zpívání, jsem někde četl. Neuvažuje, už zpívá. Už zpívá, jo. A nebo jste prý přinesli nějakou ukázku, jak zpíváte s panem manželem? Měli bychom připomenout, pokud to někdo neví, že vaším panem manželem je houslový virtuos, pan Šporcl, že? A tady ta ukázka, počkejte, já to vytáhnu. To zpíváte s manželem a no to je ono už, jo? Ano. Aha. To jsme udělali, když zemřela paní Hana Hegerová, tak jsem dostala nabídku od slavného to studia SONO, jestli bych tam nechtěla něco natočit, původně Lásku prokletou. A já jsem hledala v těch písních. Počkejte, teď já musíme poslechnout. A chřipky, zahraj něco pro potěšení. Skřipky jsou víc nežli loutna, hvězdný prach v nich skrytě doutná. Je v nich klid i zemětřesení. Hraj dál, hraj dál. Tohle my si s Ivankou nemůžeme dopřát. Ale ne kvůli ní, ale kvůli mně, jako. To je takový trošku smutný. To je krásný, ne, že si můžete také doma zanotovat. A mně se líbil ten text, já jsem ho trošku upravila, nalaď svoje modré skřipky, je čas jara snů a chřipky, mně to přišlo dost případné, že to je jako... Je takže dobový. Jsme na jaře jsme prostě udělali takovouhle společnou píseň a... To je vlastně, to byla jedna z možností, co v covidu vůbec dělá. Ano. Ano. Že jo, já vím, že váš pan manžel dělal toho hodně, že jo? On měl takový celý streamovací jaksi koncept. Ano. No on se zbláznil a první 3 měsíce pracoval asi na 360%. Měl pocit, že ten covid jako přemůže. Jo. Že... Tou intenzivní prací no, ale tak... na těch sítích. No já vím, no tak to bylo záslužní ze začátku, než se člověk tak vyčerpal, že ho svalil covid nebo něco takového. Tak. Ale vy hrajete pořád, ne? Hrajete na Jezerce? Nebo... Hraju na Jezerce v krásném představení Naprostí cizinci, což je úplně úžasné. Já znám ten film italský. Ten je úžasný a myslím, že aspoň tak podle reakcí publika a diváků, tak je se nám to... A on ten film je sfilmovaná hra vlastně. No a my jsme na premiéře měli i autory z Itálie a bylo to jako opravdu moc hezky a bylo to krásný, měli jsme jenom premiéru. No jo, vlastně, a pak to přišlo, jo. Aha. První repríza ta už nebyla. Ale teď už hrajeme a tak uvidíme, jak dlouho ještě budeme moci hrát. Proč jako? No tak, jako, že něco přijde, no tak to je možný, no tak to si člověk musí zvyknout na to, že ty definitiva skončily, no. Jako takový to, na co jsme byli zvyklí, prostě přijde vyšší moc a je po srandě. Ale na druhou stranu, vy jste teda mezi tím, co jste tady byla, vy jste tady byla před poměrně dlouhou dobou, nebudeme ani říkat před jakou. To nevadí, mě to nevadí. Že to jsou začátky nezávislosti Československa. Dobře, ale děkuju. Máte vlastně 3 děti, že jo? Samý dcery. Samý dcery, no. To vás. Kolik je nejstarší? 21. Tak to už je dobrý, ne? Je. No a ty 2 mladší? 14 a 12. Tam to začne, no. Tam už to dávno začalo. Jo. U té 14-leté už to skončilo, ta je moc hodná, ta je taková... To je takový období předstíraného klidu. A no. Možná, ano, ale ona je hodně po Pavlovi, takže tam je taková jako kultivovaný klid a vyrovnanost. Kultivovaný klid. Jo, váš pan manžel je kultivovaně klidný? Občas jo. Jo. No tak prezentuje se tak aspoň. To je zajímavý, kultivovaný. Protože já si představuji grobiánský klid. O to taky. Jo. Občas flegmatický je to až... No tak klid je součástí flegmatu. Jako. No. No, ale dobře. A ta nejmladší, to je malej Kodet. malej Kodet, jo. Jako váš pan otec. Jako v čem? Jako ve všem. Ve všem. To je hrozně mít holčičku jako tatínka, ne? Ona je velmi nadaná. Ne, ona je velmi nadaná a je svérázná, jde si za svým a já jsem na ní pyšná, mně se to líbí. No kolik, že je? 12. 12. Tak uvidíme, kam to dospěje. Ne, že člověk je pyšnej, je do určitého věku určitě. A na druhou stranu tohle je nejhezčí, jeden z nejhezčích období, tak od těch 8, 9 do 15. Jo. No. No dobře, no, když to říkáte. No nevím, tak přijde zrovna puberta. Teď tak jako, no ta puberta už přišla dávno, tak jako u tý 12letý, když má... Ale to je taková předpuberta, prepuberta. No tak to potěš pánbu teda, co nás čeká. Ne, ale tak samozřejmě ta nejstarší to absolvovala dobře teda. Dobře. Jo. Ono taky každý dítě absolvuje pubertu jinak, že? No, právě. No ne, tak asi budete mít hodný děti, že jo, když jsou hodní rodiče, jak mají hodný děti. Já doufám, nebo jo. Zatím to tak vypadá. No a vy bydlíte v Říčanech nebo kde, že? Teď už v Říčanech zase. No a předtím jste bydleli někde, vy jste si hrála na takovou hospodyni a pak vás to nějak unavilo, nebo co, jak jsem tomu rozuměl? Já jsem si na nic nehrála. Jste chtěla být selka, než jste zjistila, že to je vysilující, ne? Ne, já jsem nechtěla být selka, já jsem se vracela do svého dětství a chtěla jsem poskytnout svým dětem stejné zázemí a možnost fantazie a přírody a zvířat a všeho možného, tak jako jsem to zažívala já, protože si na to nesmírně ráda vzpomínám. Ne, počkejte, jste to řekla tak honosně a teď mě to popište v praktických krocích. A to už jsme minule jsme to rozebírali, jak to bylo s tím traktorem a co všechno jsem dělala. A to bylo. No a pak jednou jsem, protože mi s tím stále nikdo s tím snem nepomáhal, protože na to není čas, že jo, manžel kutil. Takže, kutil, no. Kutil. Takže, on je jako kutil? On je jako kutil. Kromě toho, že hraje na housle, ještě si ale je jako kutil, ano. No a na druhou stranu má to úskalí, že jo. On, když je takovejhle virtuos a hraje, tak on si doma asi cvičí taky, ne? Nebo potřebuje to? No. To někdy může být trošku jako těžký pro to okolí, ne? Když třeba dlouho hraje. Ne, vy pořád posloucháte. Já pořád poslouchám a nedávno mi říkala kamarádka, která nás zná, že je to krásný, jak po těch letech neustále sedím na těch koncertech a sedím s otevřenou pusou a jste tam dobrovolně? A jsem tam dobrovolně a neustále žasnu nad tím, co můj muž jako umí. No to je krásný, no. Ale já jsem se ptal doma. Jestli a doma mi to nevadí, protože já díky tomu zpívám čistěji. Jo. No po těch 16 letech, když posloucháte ty stupnice, tak jsem zjistila, že to opravdu bezpečně má vliv i na muzikalitu a na... Že se to člověku zlepší? Jo. Na určitě 100%. Já myslím, že jsou odolní jedinci někteří. Někteří ano, ale... Já znám nějaký. Že můžou poslouchat, co chtějí a nic. A u nás to není jenom, že by hrál manžel, u nás to je Violetka, bude dělat zkoušky na konzervatoř. Ona se jmenuje Violetka? Ona je Violeta, ano. Ona je Violeta jako viola. Ne, to ona nemá ráda, ona není Violeta. No to chápu. To vypadá, jsou malý housličky a hlavně slavná postava z jedné opery. Že? Ale ona teda chce taky následovat takovouhle hudební dráhu. Ano, ona je určitě velmi talentovaná, nechce být soulistka, zatím to nevypadá, ale ona jak je taková pro lidi a má ráda společnost, tak třeba komořina ji určitě bude bavit. Komorní hraní. Jako, jo, takhle, to je takový profivíra, jo. To jsem rád díky tomu používat. Komořina, no. Abych dal najevo, že jsem fundovaný trošku. Včera nádherná komořina, člověče, byla. Jsme byli. Tak třeba v kvartetu by mohla hrát, nebo v orchestru. Ne, ale tak to, třeba to na nacvičování, já mám na mysli to, že někdy se to člověku nehodí, jak si v rámci rozpoložení, že se začne ozývat. Já jsem o tomhle nikdy nepřemýšlela takhle. Ne. Já to beru jako součást manželovy práce a mě to opravdu nevadí. Ne? Ne, opravdu ne. A je něco, co vám vadí v rámci manželové práce? No tak to je vidět, že nic. A stalo se vám třeba, nedej bože, že jste se někdy pohádali? Ano, jistě. Stalo. A kdo to zavinil? Zkuste se rozpomenout. Mě chcete dotlačit, abych řekla já. Ne, mám tušení, ale nechám to na vás. Pavel! On je někde... Já to věděl, no. Chudák. Čili vlastně vy i přesto umíte jít, jako... že i když on má tyhle ty výpadky, tak vy to překonáte. A on stejně tak umí překonat moje výpadky. No ale to je nepoměr asi. Není to nepoměr, já si myslím, že každý vztah je o toleranci, trpělivosti, nezměnné trpělivosti a když jsou dva takové velké osobnosti vedle sebe, tak samozřejmě musí oba dva umět v něčem slevit. To my to máme jednodušší. Ivanka slevuje. Jsme jedna velká osobnost a jedna menší. Aha. Tak když to takhle máte, jakože Ivanka je ta větší. Jo. Ve všech ohledech. Ve všech ohledech. Ale tak je to příjemná podřízenost, který já žiju. A ona, ona to ví, že takhle, že jí takhle... Nejen ví, ona na tom trvá. Ona na tom trvá. Ale zase to má výhodu, já se nikam nederu, protože dohnat jí nemůžu ani tak, no tak co. A dožijete v určitý spokojenosti, že vaše malost není zas tak malá, je to takový průměr. Ale nemám absolutní sluch. Nemáte? Nemám. Já taky ne. No, tak to je moje chyba. Jo? Proč by to byla chyba? No, protože chci zpívat dobře. A teď nemusíte zpívat vůbec. Ale já chci. Já taky chci. Já když zpívám, tak to jako když útočím zbraní neznámýho. To je jako to mají, co měli ty Američani na Kubě, jak furt říkali, že tam něco hvízdalo a že jim to rozbilo hlavu. A teď to objevili ještě ve Vídni nebo kde, tak to já jsem si říkal, to jsem tam mohl jít zaspívat, bylo by to to samý. Já taky chci zpívat. Nemám, ne absolutní sluch. Já mám jako zvířecí sluch. Já slyším šelest, zvuky, ťápoty. No vidíte, a mě hudba fascinuje. Ne, počkejte, ale hudbu, sluch nemám. No mě taky hudba fascinuje. Hudba a v autě si zpívám třeba. A to je radost přece. No nádherný. No já nesmím přijet na křižovatku. No vidíte, a mě naučil... No vidíte, a mě v podstatě naučil poslouchat hudbu můj tatínek. To já uměl od malá. Od malička. No tak já chtěl být dirigent. Táta taky dirigoval často. No, já, třeba ve 3 hodiny ráno. Mě vytáhl z postele, Tatínek. Tatínek, no, to je taková moje... A věděl, že jste to vy? No, dovolte. No, já se ptám. No, jste byla miminko, ne? Nebyla jsem miminko, bylo mi 12, 13 tu. No. To už jsem věděla, to už věděl, že už to má komu jako předat. Jo, aha, jo takhle, no. A vždycky, když přišel z divadla, tak často řešil ty problémy, jo. Mluvil a chodil. Chodil po místnosti, sem a tam. A když už chodil 3 hodiny, tak maminka začala být unavená, že jo? Přijel kolem 11. z divadla, tak ty 3 hodiny, no, tak ona potom už tak jako ležela v tom křesle, zabalená v takovém velkém svetru. No a teď co dál, že jo? Kdo by ho poslouchal dál? No tak šel... Jste teda z hrozných poměrů. No jo, ale já si toho vážím, protože já díky tomu hudbě rozumím a díky tomu vlastně dokážu ty koncerty opravdu vnímat a cítit a vlastně i díky tomu s Pavlem můžeme takhle krásně žít. Jste mě vlastně vysvětlila, že díky tomu, jak jste dobrá, můžete žít s Pavlem Šporclem. Když to berete... No, ne, a nebo naopak. A nebo naopak. A nebo? Díky tomu, že já umím vnímat hudbu, tak se mnou může žít můj muž. Jo, by se to otočilo. No jistě. Vlastně myslíte, že vás nechám jako jen tak? Ne, vlastně v tom smyslu, že teda on, pokud je o něj, má on to štěstí, že může být. Ano, a já mám to štěstí, že já můžu být s ním. A my vám přejeme všechno nejlepší. Bára Šporclová-Kodetová.